V sobotu 6. dubna byla v Boskovicích otevřena nová na kol a zavazadel. Pane poslanče, proč nadace Čest podpořila právě tento projekt? Je to jeden z projektů, který vyjadřuje spolupráci nadace Čest s municipalitou, s městy, s obcemi a toto je navíc projekt, který má obrovskou přidanou hodnotu v tom, že bude sloužit nejenom občanům města Boskovice, ale všem náštěvníkům při náštěvě tak historicky zajímavého města právě jak jsou Boskovice. Paní Mlináčková, bylo potřeba v centru Boskovi zřizovat úschovnu kol a zavazadel? Já si myslím, že rozhodně ano. Stávalo se velice často, že školním výletům nebo nějakým menším i větším skupinám jsem nechávala batohy tady u nás v infocentru složené na hromadě. Jak má postupovat zájemce, který bude chtět využít novou úschovnu? Zájemce přijde nejdříve k nám do infocentra. Dostane od nás kartu, s kterou si otevře dveře od úschovny. Uvnitř v úschovně si může buď kolo nebo zavazadlo uschovat. Zavazadlo si uschová do uzamykatelné skřínky, klíček si vezme k sobě. Když si bude chtít vyzvednout zavazadlo, Otevře si klíčem, klíč zůstane v zámku, takže určitě ho nezapomene u sebe a vrátí kartu v infocentru, dostane zpátky kauci, kterou musí zaplatit při převzetí karty. Provozní doba této úschovny bude stejná s provozní dobou infocentra. V hlavní sezóně je infocentrum otevřené od pondělí do soboty od 8 do 17 hodin, v neděli od 8 do 16 hodin. Z nové úschovny Kol a zavazadel pro BTV Jaroslav Parma.